Takže já vás tady všechny fár graficky zdravím u dnešního videa. A jsem tady společně s Bartym. Čau, Barty. Čau, čau. A tady vedle mě a my dneska, pozor, my dneska, možná, ano, já budu ovládat jenom myš. On bude ovládat jenom klávesnici a bude to prdel, to vám říkám. Včera jsme to zkoušeli a hrozně nám to šlo, normálně jsme dali 4 kily. A zabili jsme Hellcata, který měl full to prostě. A budeme jezdit jenom s těma dvouma tankama. Jsem si včera koupil Conventera, protože chci mít Cromwella, já jsem si koupil takový model a bych to lepit. Takže já si myslím, že bych to takhle mohl střihnout a až v bitvě se uvidíme. Takže čus. Čau. Takže my jsme tady zpátky. A jdem. Takže já řídím podvozek a Erik... Paragrafik řídí... On Erik, no. Erik, no, má řídí, běž. Takhle, já mám klávesnici on myš, takže to je to. Chceš to teda? Ano. Tady vidíte mapu. On je trochu zmenšil. Rozvětšil, no. Je to takovej spíš challenge, bychom řekli, zábavu. My jsme včera jsme dali 3 bitvy, nějak nám to nešlo. A potom jsme se výborně sehráli, že ano? A hráli jsme to večer, že dědičky spály a borci hráli. To bylo jako bez urážky, ale jako takhle jsem to nemyslel právě, že ve den hrajou ty děti a oni jsou takový jako... jsou všude na seru. Jsou prostě takový klidňásek, který... No, tak nejsem až takový, ale ve Voutku jsem ale, něco. Dneska máme pětky. Okay. Ona ale takhle to včera chodilo. Takhle jsme ho vlastně pozabíjeli. Pojď. Nepřítel se stáhnul. Připraveni k valbě. Cíl ztracen. Trefa do černého. Hej, pojď na keho. Jako jeho. Tak takhle nemůžu dílu. Jdej tam, let, no, čarč. Ale je... štuk. Šuk, kde šuk? Štuk 4, počkej. Oběrám ho vzadu. Dopředu, aby... Tu mapu si nastavíte někde v nastavení, kdyby se vám chtěl zeptat. Takhle v nastavení. A určitě kdo chce, tak si tam může brát. Na nás kouká. Čuvat to ne. Já bych jel... Já bych jel na Artiny. No jo, asi jo, pojedem. Motherfucka. Musíme patrně. Počkej tak, ale koukej dopředu a vidím. Chyba si takhle radši. A já jsem takový vyžírka. Jsem dobrý, jsem to si vlastně. No, pravdě. No, nevadí. Ale ono to je takhle vždycky. My dáme kill a pak umře. Ono se to dělá. Ono se s tím nějak úplně super hra prostě nedá. Jako. Jako, ale víc se na to soustředíme. A s tím letím jsme včera zabili Hellcata. Jsme se normálně obkroužili. A Barty, ne, na něj nejde. Sarem na tě. A já, jeď, zabijem ho. Barty si ho pěkně obkroužkoval. Pěkně si ho vytancoval. A jenom tuf. Takže ten čum měl docela. A určitě si říkám, potom nám začal ujíždět, ale no, proti jsem... nám neměl šanci. No, já to střihnu a pak zase. Tak bys... jsme zpět. Ano. Tady, a kam pojedeme teda? To já nevím. Já mám, no, když jako se mi vždycky objeví tady ten chat, protože mám to na numerický klasici Enterem. Marty, výhoda to pěkně. Teďka hrám s tou novou myší, to je úplně žužo. A jinak Erik měl na notebooku a já jsem si mi to pořídila hrozně líbila, tak jsem si ji taky pořídil a je superová prostě. To jsme měli takový sračky. No, to byly prostě takový bezdrátový. Že to je nějak koušet, že mě. No, ale on bude tím, že... Rendrovaný. No, právě. Takže já bych myslel, že to bychom mohli kousnout teda to a pak zase... Tam... Jsme tady. Jsme to opravili. Rendrování se dokončilo, on, protože vždycky na konci se to hrozně vyseká. A to tady máme ještě vedle Intel Core 7, grafická, teda ta základní deska Poseidon, a je to úplně na tom to samý. Takže to máme to. Zajímavé, mě pracovala.
k tomu to jede rychle. To asi jo, no. A tady jsme včera měli být s Kursadárem. To bylo docela věc. A čuj! Pou! Ups! Takže náhoda. Já umím dobře jako střílat, ale no, tak to děláte si prvná. Ale máme damage. Hodně damage. Já nevím, ale mě s těma Japoncama to popravdě trochu baví, no. Já nevím proč, ale jako fakt. Hej, kam jsi? Židon, kam jedeš? Ten jde pro železo. Tady máš. Hej, Židon, jsi neodtáhnul vlak. Jsi to nechal v půlce. No, ta M4, tam to bude. Ale docela je to takový relaxační, jako takový šedý. Ten tam ten chápek, který měla ty chápky. To to ne, no. Vyměňme si to potom, nebo? Oh, je. Já jsem dobrým řidičem. No a takže jsi dobrý řidič? No já jsem, no, já jsem vždycky řidič. Rubíš. A totiž na pálisnice nastavený na Cčko. No je teda na Xko, lenže já to mám posunutý. No, my máme od stejného sice, ale oni dělají ty klávesnice. Mě je posouvají trochu. Jeď dopředu trošku, ne? Co nám udělá, se podívej. Jsme všechny rasisti. Jí rasisti. Čtyřka naše. Jasný. Kou. Hlížej. M4. Co to pana M4? Zabijem. Ale tady už se nám stává jedna hra. Nic nevadí. No jako štve, jako už mi tam nevím. Ale... No. Tak se počal naši vědět. Už tady trochu zras. Jedem. Ale. Páře, to je chybu, já si no jeď! Už je nevidím. Mám cíl. Kámo, ale stůj takhle. Cíl ztracen. Neprorazili jsme pasy. Nechceš jít spát. Kamaráde. Zpátky? No jeď! Profesionál. Kamaráde, jeď. Já mám takový... Mhm, profesionál, který cítne. Nic. Mm. Tohle videjko tak bude tak půlhodinový. No, ono nerví, takhle. Svít jsme dostali. Já chci být dneska Crusader, mě to jako hrozně baví s tím. Takže my si dáme zase s tím byt. A dneska ani ty týry jezdit nebudem. A já si myslím, že bych to zase mohl střihnout. Takže my jsme zpátky. A no, my jsme to tady rozhráli, akorát, že on že tačka, zpíval jsem tady, jsem malá víla. No, takže jsme dali jednu hru do videa. A tady jsme se podívali na jeden. Jeden film, ale jsme se tu zasrali smíče až na kaputu. A jste čekali, že ty. Napukoval psa, vole, a potom mu vylítek do nemesu. Když vezmete vole... Pojedeme sem. A tady když vezmete pneumatiku a začnete jí vele napřupovat milion. Tam je, ne? Nebo dolů, což? Dolů. To je pak taková dvojka dílem. Tady nevíte, jak se krásně normálně hraje. V tom tým bitvě jsme zase dali kill. Byste neviděli. Protože vždycky na... Bude být pozor a nehrabej se na koulích. Prdá. Říkám si hrabe na koulích a pak to dopadá. Samozřejmě, že to byl vtip, že si hrabe na koulích, ale jenom se napil. Takže... Čekám rozkaz k palbě. Kam zmizeli?
Ne, už mi zažil, že jsem ho zabil. No nic. Máš ještě dvě artiny, jeď na artiny, kámo. Jsem kouzelná víla. Co mě bojí radši lidi? Je naše. Arty party. Jdem na ní, to jo. Kdo jiný nes... Ještě tam jedna. Čupen. Ty bohu jsem myslel, že to arty na kámo mi spotem ona nás dá. Jele, jeď! Na ní, vole! Nar šumek jeden. No, cuvej! Cuvej! Už to vypotřeboval! Prdele, to je přesně říkám jeď! Ono furt stojí. Tady dáme zase bitvu s tímhle tím harantem. A dávám stří. Takže my jsme tady. Shit. Jsme tu zpět. A jdeme opět dál a dál a dál a dál a dál. A dál. A dál. A dál. A dál. A dál. Penál. A dál. A dál. Přijet, tak teď mě točíme kam. Mám jet? Jo, jeď na něj. Nezastavuj. No co, mě to jedno. Jedeš jak porocnej. Jinak hrajeme na Erikovi účtu, ale nechci moc lepší. Tam se musím dojít. Tak ho mám morču. Jsem kouzelná ví. To jsem, no! Ale neupadla mu, věš? Když se koupil. A jo, upadla. Seď trochu, seď. No, střelu máš na jednoho. Megerský, ale se mě bojí, kamaráda. Mě se bojí každý. Ale schválně to zase skřípil dřív, jo. Ne, on prostě jede Churchillovi do spálu. A už jako jak chci. Ale jako dobrý to bylo. Ano, byl to nádherný. Už tady dáme poslední bitvu s Coventer. Já to zase stříhám a... Čufák! My jsme tady zpátky, tak asi mě Barty zeptal, co budeme pít, až jdeme na pití. Bart, já se tě zeptám, viděl jsi dole ty balíky kofo, ne, RC viděl, kofo a já jsem si... viděl ty náchodáky těch kofo. Ano, ano, plnej, plnou garáž kofoly. Máš sklep, ne garáž. No tak si to sklepě. A tady máme plnou skříň bramburek a to vám fakt nekecáme. To vám klidně vyfotíme. To asi ne, ale mohl bych vám to vyfotit a dát to na YouTube, možná. Možná. No, na Facebook bych to dal. Nebo... Na Facebook a dát pod video podcast. Konec. A prostě máme plnou stream bramburek, jakože fakt. Plný skla kofoly, RC koli a... Jsem kouzelná, to řekne, že do někoho budu streamit, jo? Prase! To byl až teď Erika. Hi. Tak je. Jsem byl bohužel já. Jsem jen dopředu? Ano. Ano? Tak jedu dopředu. Mám jet? Jo. Hru dlouhý. Takže tohle video asi pojmenujem kakací. O, to vidím, no. Chyba. Ne, proč jdeš na zdra? Jeď, vole. Tak je já, nebo ne? Jo. Jede. Počkej, tak počkáme, až on bude tady a my se potom obtočíme. Jsou kouzelná víla. Počkej, Artina až je ustřelí. On tak ho zabije. Jeď! Tak čudu. Hej, ty zadal na pás! Jo, ty zadal na pás! No pojď, tady do Bardera. Takže bylo už asi pozdě. My se s váma asi fakt graficky loučíme. Čau!